Zdravíčko lidi, moje jméno je Smuky a zdravím vás u první mapy, kterou si kdy zahrajeme na tomhle kanále. Takže dneska si zahrajeme nějakou krátkou mapu, kterou doufám, že bude krátká, která se jmenuje Temple Team. Teďka rychle přečtu tady příběh, jo, a tady je, jo. Jste tým a našli jste chrám v poušti. Přečetli jste si o tom knihu dříve. A teď musíte najít poklad. Najděte poklad tím, že budete spolupracovat na různých puzzlech a tak dále. Je to nejjednodušší příběh, co kdy kdo vymyslel. Tak jo. Musíme hrát na Game Mode 2. Normál, to máme. A hala napřed ještě nemá. Don't rage a have fun, ok. Takže zkusíme to. Tak jo, jdem teda sem a musíme teda určitě něco vyřešit. Wooden axe. A já nemám nic vůbec. Nemám smut. Sandstone? Co s tím mám asi sakra dělat? Tady něco jako z toho. No, že tady musím dát tady to, hele. Až si mi to můžeš vzít. No, dala jsi mi wooden axe a můžu ničit. Já vlastně tady můžu ničit, jo? Dobrý, hele, tady. A já tady pressure plate. Jo, jasně. Hele, já mám krumpáč, čekaj, já ti dám tady krumpáč. Pokud na, tady ti dám krumpáč. Jo, to je docela jednoduchý a je zajímavý. Počkej, Honzo, na. Ty si to vedem mě, to nemůžu bolit. To je na ten golko. A teďka bys mě měl nějak pressure plate, nebo svojit. Tak jo, to bylo jednoduchý. Nevím, k čemu nám sice tady to, hele, ono to vymazalo itemy. Tak jdem teda dál, doufám, že jsme nic nepokazali, tak já jsem teda blue. A ježiš, parkour. You will control the blocks, budeš kontrolovat bloky, což je. Já takhle, hele. Co se stalo? Stalo se ti tam něco? Mhm. Takhle, ona si dala nejsem teďka vysvůj bloky. Aha. Ajaj, tak tohle bude složitý. Ale já prostě potom takhle poběžím a ty budeš skákat, jo? Tři. Dva. Jedna, teď. Nejde. To bude složitý. Jo, ale na ně se tady takhle vysouvají, vždycky tady ty bloky, ty stony se jí vysunou a jí to zmáčknu ten první. No a jakmile vždycky zase z něho si stoupnu pryč, tak se jí to zasune. Tak. A řeknu teď, tak. Oba skočíme, jo? Oba skočíme a jsi to přeskočila. No to nejde. Lano to dala, Lano dala na ten druhý, wow. Čau Lano. Tři, dva, jedna, tu čestku. Lana vzala páčku v čestce a už tam doskoč. Lana to doskočila, Lana to fakt zvládla. Nemuseli jsme tentokrát si dávat kreativ a cheatovat. Tak jo, co se zase dalo? Hit for Lalano, je to dropper, aha, to je nějaký dropper, kde jsi ty? Mám to portlu tebe. Tady. Jo. Já jsi taky dropper, tak jo, dobrý. Tak tady se na to si můžeme kliknout, asi, ty jsi možná, že tam teda spam point. Tak a je, jo, drop. Dobré, je to lehký, na první pokus. Jo, já se taky dal na první pokus, ty, já jsem dobrý. Tak jo, čekej, ty máš jít sem. Asi, ty jsi red. Pačku, tady nahoře podle mě bude asi tady. Honzo, koukni se nahoru. Aha, tady, hele, jenom my jsme tady, se nám to otevřelo. Ajej, tohle bude těžký. Ne, Honzo, já umím parkour. Tak jo, hop, pokusím se teda vyskákat. Ajej, tohle bude. Ne, já to už skoro byl. Tak já už mám taky spam point. Na čemu ti to je? Tam je dvoj žebřík. Za tímhle je dvoj žebřík. Wow, tohle je složitý. Ne. No, ti to říkám, na to musím spát. Pojď. Tohle bude dost těžký. Počkej, já zkusím. Thank you.
Tak budeme se tady takhle killovat, ať se dáme na ten spawn point. A nemusíme to skákat celý znova vždycky. A ten skok je ale fakt těžký a jsem se do jeho dáme. Já to skoro měl. Tak jo. Já už jsem tam byla! Jsem tam byla do háje, prkeního. Ten jo, jsem tady. Dala jsi to? Jo. Vyletěl jsem teda tady nahoru za Lalanou na ten další checkpoint. Je to na dvě síly vyskákat tohleto. A Lalana to vyskákala, takže jsme odváděli jenom na půl. Tohle je hnusný. Jenže to je hnusný. Tak jo, hop. Ajajaj, tohle bude těžký. Tohle... Právě tam jsem byla. A neskočila jsem na ten žebřík. Jo, přesně to se mi teďka stalo. Takže vypnul jsem chat, aby na vás tam pořád to nemátli ty nápisy, to kill a tak dále. Hide the place. Tak, pojď. Yes. Ne, já se už chytal toho žebříka, ale on to nebyl hlas. To se mi stalo taky. Tenhle hnus. Tak já jsem tam. Prosím, doskákej až na ten těžký. To je těžký skok, to je 3, ale je to o jeden blok výš. Yes! Uf. Tak jo, budeš tady close. Hop! Yes! Parkuruju, nahoru! Ještě 3 skoky, já to nedám Lalano. Já to nedám. Poslední, jestli tohle nedáš, tak jsem s tím doletím, jo. Yes, já to dám. Oh my god, tak jo, no, můžeš sem doletět teda. Že jeden zás už to dal. Tak jo, pojď sem. Budu začít teďka se skákaním. Dělej poslední mě ten spawn point. Tak, dobrý. Tak jo, věš. Hop, takže jsme ve třetí fázi a za chvíli budeme tam teda nahoře. A nebo dole taky, hnedka. Proč tady je sklo? Jo, aby to svítilo. Já se sem to myslel. Tak, Já už tu jsem. Mám nějakou pačku. Čekej, na mě tam... Můžu sem doletět, klidně. Já tam hnedka doskáču. To je lehký tenhle čas. Pojď ještě tady. Taká poslední teda level byl lehkej. Tak tady byla teda nějaká páčka, říkáš, jo? V té česce. Tak jo, co to, počkej, uhni. Ne, teď bude teď dělat něco jiného, ale, říká. Tady. Pak. U toho, co jsi měl předtím. Začít nul, hehe. Tak jo, musíme dělat něco jiného, takže páčka. Teď musíme jít tamhle. OK. Tak to jsem blue, tak jo, dobře, co to tady je? Musíme asi najít něco v těch čestkách. No, ok, co tam máš, Lalano? Lalana má jinou místo a má tam sekirku a button. Tak jo, ježmarja, to je něco napsanýho. L1, C3, L2, C4, L3, C1. Co to má znamenat? Čekaj. A já jsem fajn. Počkej, jo, já tam sekirkou tomu nevnitřit. Já už to chápu, ale... No. Znáš šachy? Odpočítej si odpočítej si bodičko C3. Neznáš šachy. Sakra, co máme dělat? Tady jsme se zasekli. Zkus to prokopat v game modu. Jo? Čekej, ne, neměl jsi to mačkat teď, ale no. Jak to, že můžeš ničit? Ty nemáš mít ničení. Tak jo, Lalana to celý tady pokazila, takže jsme tohle museli cheatnout. Omlouvat se omlouváme. A teďka já tady jdu blue a... No a prostě to jenom musíš posouvat, tak aby to bylo, šlo ke mně. Musíš to usunout ke mně. Moje páčky nic nedělají.
Ne. Dělej, tady máme jednu mapu. Ale už to je dobrý, už nás to pustilo, tak jo. Co máme dál? Mám rail. Kde jste? Jo, click for stuff, tak jo. Na něj musíme postavit nějakou železnici. Já jedu. Čekej, ty nejedeš ještě. Nejedu. Tak já ti musím dostavit tady železnici a ty potom pojedeš potom. A jo. A to fever se nejde to postavit. Já už to chápu, jo, já můžu dávat cobblestone jenom na ten, jenom na tenhle blok, na ten šedivej. Tak jo, dělej, jeď a potom se musí se zastavit, ale tam, kde je tady to. Těžko. Čekaj, neboř to. Ale nás tam něco musíš vymyslet. Nebo se můžu tady, nebo to můžu já prokopat tady? Ne. Co udělat tohle, to by to mělo resetovat, co? Jo, dobrý. Škole. No, vidíš, že to má jít. Tak já zkus to. Nějak. Jeď a zastav se, nespadni tam, jo, zastav se. Můžeš přeskákat, ne? Vem si minecart, důležitý je, že tady dojedeš na konec, chápeš? To můžeš přeskákat. Vem si máš minecart? Jak to neprojedeš tady ten konec, tak jo. Dobrý. Ať mi to zkus nějak otevřít. Yes, dokázali jsme to, dobře. Tak jo, teďka páčku, hop. A jo. Gold. Co jsme odhráli? Jo, dokázali se to. A co druhá část? Kredits. Já vlastně se nic nestalo, protože já mám vyplay chat. Jenom kdo to postavil podle mě. Crackbug a takhle. Tak jo. Dokázali jsme to. Byla to teda docela jednoduchá mapa, i když jsme se zasekli teda v jedné té části, jsme teďka zase na spawnu. A dokázali jsme to teda dohrát. Jednoduchá, krátká mapa. Hnedka teďka na začátek. Nechtěli jsme nic složitýho. To bylo vše pro dnešek a loučí se s vámi Smuky a taky Lana. Takže zatím, čus!